musíme začít používat tu 101. Je to dobré, protože právě to je nový zákon, nový zákoník, s nejasnými koncepty, prostě, které my musíme vycizelovat na relativně nekontroverzních případech. Pomeňme prostě to téma, ale to, že tam byl soulad mezi rodiči a lékaři, nám dávalo možnost prostě relativně nekontroverzně začít ty soudy nutit k tomu, aby definovali, co vlastně se myslí, zase jim do integrity, kde kdo má jaký prostor. Takže já si myslím, že je poučení z tohohle je prostě začít zkusit se dohodnout a začít používat ten nový občanský zákoník. Potom tam máme ještě několik kazuistik. Ano, jo, pardon, promiňte, takže dotazy, výborně, promiňte. Ano. Tak. Nikdo neví. To je krásný. Ty zase jí dál takhle, to je perfektní. To jsem zažil před týdnem a to je výborný. V praxi je to v zásadě tak, že, nebo já vždycky tak opatrně říkám, musíme vycházet z toho, že pracujete prostě v nějakém prostředí a jste obklopeni nějakou realitou. Já kdysi dávno, když jsem začínala s tím, že existuje něco jako 101, tak vždycky některý z vašich kolegů jsou úplně nadchnul tou představou a říká, já to určitě udělám. Ale přišel domů, přišel druhý den do práce a narazil na tuhý odpor právního oddělení, který vyplývá z toho z důvodné obavy, že jakékoliv obrácení se na soud může znamenat, že teď na sebe upozorníme a to nechceme. Hlavně na sebe neupozorňovat, aby se náhodou třeba nepřišlo na to, že máme někde nějaký problém. Jinými slovy, já jsem přesvědčena o tom, že když, protože vy jste ten, který případně tu péči poskytuje, čili když se na ten soud obrátíte vy, jako pan doktor z nemocnice XY, tak se tím soud bude zabývat. Ale přece jenom z takových, řekla bych, taktických, politických a jiných důvodů bych navrhovala, pokud nechcete jít vyloženě do nějaké jako, jo, šílené situace pracovní, samozřejmě informovat o tom nemocnici, právní oddělení a tak dále. Jo? Ale nikde v zásadě není úplně jako bezpodmínečně stanoveno, že to musí být prostě poskytovatel vlastním jménem. Konec konců vy jste zaměstnanci a občanský zákoník předpokládá, že jednáte za svého zaměstnavatele, když jednáte jakožto jeho zaměstnanci. Chtěla jsem se optat, co na tom soudu se stane po tom dotazu. Mm-hmm. Jestli skutečně je přizván třeba nějaký soudní znalec z oboru intenzivní medicíny, aby posoudil, jestli skutečně z jeho pohledu ta léčba by byla marná, nebyla marná. Mm-hmm. A potom ještě v jakém časovém horizontu se té odpovědi dostane, protože umím si představit, že někdy, když takhle jakoby rodiči z lékaři se shodnou na tom, že už nechtějí pokračovat v těch intenzivních postupech, že to čekání, byť třeba jakoby v řádu dnů, kdy má jako maminka pocit, že opravdu je to trápení, jako protrahovaný, zbytečný, takže může být jakoby dlouhý, takže na ten časový horizont. Rozumím. A jestli ta odpověď teda je skutečně pro mě jako lékaře jakoby fundovaná, jestli se ní můžu opřít, anebo jestli je to jako formální vlastně. Můžu říct vlastně jenom částečně, protože já samozřejmě tu konkrétní reakci těch soudů neznám. Co já vím, že soud v těch případech, kdy se to řešilo, skutečně došel do nemocnice soudce. Jo? Vyslechl tam ty lidi, vyslechl ošetřující lékaře, posudek se nedělal, alespoň dle mojich informací. A bylo rozhodnuto na základě de facto vlastně ohledání místa, kdy se viděl pacient, viděli se rodiče, viděli se zdravotníci a následně tedy bylo nějak rozhodnuto řádově v hodinách dnech. Jo. Tady bych jenom chtěla hrozně upozornit, že tohle se skutečně řeší s tím nejvyšším urychlením. To znamená, to není prostě otázka na týdny, měsíce, to vůbec ne. To je vlastně první poznámka. A druhá poznámka, ono ohledně toho, jestli ukončit intenzivní péči, je ten zákrok podle 101, ono to není úplně jednoznačné, ale v okamžiku, kdy se prostě třikrát v té věci někdo obrátí na soud a tři soudy řeknou, hele, ukončení, limitace, intenzivní péče nespadá pod 101, to si můžete vyhodnotit na základě prostě svojich parametrů toho, co je marné nebo není marné, tak se nám aspoň ale jako posune zase, tak nějak bych řekla, jako to naše chápání toho, kdy teda a jak to má fungovat. Čili zatím, my jsme úplně na začátku. Jo, znova říkám, ještě před nějakým měsícem bych vám říkala, že se to v praxi vůbec neděje. Tak teď teda vím, že čtyři soudy, jeden má po dvou případech, jeden má po třech případech, že pomaličku se to začíná dít, ale co konkrétně, až bude větší prostě nápad těch soudů? Já jsem pracoval prakticky celý aktivní život intenzivní péči
35 let na dětském áru a myslím si, že případů, které byly sporný, že jsem se s nima sešel poměrně dost často. Společenský vývoj, který sleduju v současné době, mě dává v podstatě dobrý pocit z toho, že jsem se dostal do důchodového věku a že společenský vývoj, který dovedl k tomu, že z toho, co dřív patřilo do ranku Ars Medicorum, se přesouvá odpovědnost jinam na lidi, který v podstatě dané problematice, promiňte mi to, paní doktorko, nerozumí. Soud neví, o čem rozhoduje. A toto my si tady okolo toho tančíme. Takže to je můj výraz skepse možná stárnoucího lékaře, ale obávám se, že toto není řešení, jestliže se rozhodují o věci vysoce odborné, vysoce eticky náročné a že to prostě pošlu poštou na soud a ty mi prostě poraděj. Hmm. Takhle to podle mě není. Děkuji. Já moc děkuji za váš názor. Ano, soud tomu nerozumí. Právníci tomu nerozumí. Já tomu vůbec nerozumím. To máte naprostou pravdu. A když se ukáže, že to takhle nefunguje, tak se jako další pravidlo řekne, soud rozhodne na základě posudku. Někoho, kdo toho rozumí. To znamená lékaře stejné odbornosti. Jestli tohle by třeba posunulo, jo, no, a to se ale musí vykultivovat. To se musí vykultivovat. Já jenom, prosím pěkně, tenhle ten posun té odpovědnosti, jak vlastně pan doktor naznačil ze strany lékařů na právníky, to není trend České republiky. Jo? To přebíráme prostě ze zahraničí. A já jsem tak nějak si troufám tvrdit spíše optimista, snažím se věci vnímat pozitivně. Já v tom vidím tu výhodu, má to samozřejmě nevýhody, ale vidím v tom tu výhodu, že lékař nebude tím arbitrem mezi životem a smrtí v okamžiku, kdy je to fakt šedá zóna a opravdu neví a bude to prostě někdo jiný. Tolik za mě asi. To také samozřejmě nevím jako řešení, je to prostě nejmenší zlo v současné chvíli, kdy prostě my tady máme teďkon dvě možnosti, buď prostě pojedeme dál, tak jedeme a to znamená, že prostě celá řada lékařů v rámci Ars Medicorum nebude prostě mít tu možnost realizovat prostě péči lege artis, protože se budou bát případných právních dopadů, které ale jsou v řadě věcí, jak říkala paní Nuka, fiktivní zatím. To prostě bohužel není, ale bohužel prostě jsou do toho tlačeni. Já jsem z toho, já nechci říct, že vám závidím důchodový věk, to bych lhal, ale jako naprosto vaší skepsi s ní souhlasím, ale prostě musíme v rámci toho marazmu se zkoušet posouvat někam, co hájí hlavně samozřejmě benefit pacientů, ale do určité míry naší možnost poskytovat péči tak, jak si myslíme, že je správná. Což prostě obě tyhle věci jsou teď velmi v ohrožení. Bohužel, jo, prostě, takže my se tady snažíme vlastně jenom naroubovat Ars Medicorum na právní řád, protože jinou možnost teď nemáme, prostě tak to je a s tím bude muset zacházet, sázet, pan doktor. Já ještě můžu krátce, já ten první kazuistiku, já to vlastně vnímám trošku jako etický problém ve chvíli, kdy se shodneme jako kolektiv pečujících z rodiči, považujeme to eticky za správné, tak já považuji za eticky problematické se obracet na soud. Jednak to v rozhodnutí prodlužovat, což v tomhle případě opravdu je jako docela podstatná věc, ale i kdyby to nebyl tento případ, bylo to tohle věc. A druhá věc, já budu riskovat, že ten soud mě toho zakáže, a když s tím jako eticky nebudu, nebude to jak kdyby souvisící s tím svědomím, co já s tím budu dělat. Já bych stejně musel vlastně asi, kdybych cítil. Takže tohle mě přijde jako kdyby, chápu to jako kdyby z hlediska jakéhosi politického, že je to užitečné, aby jsme jak kdyby získali víc jak kdyby, příkladů, že jo, kdyby správní praxe. Na druhé straně v tom individuálním případě já si myslím, že si to nemůžu dovolit, že to nepovažuji za eticky správné. Děkuji moc za to, bohužel, ale je to asi i celospolečenské klima, víte, ono se trošku, to ustanovení má být dle mého názoru právě i pojistkou, kdyby se snad ošklivý rodič chtěl domluvit s ošklivým doktorem a ublížit tomu člověku, který je neschopný usudku. Čili mi, to, co jsem naznačovala vlastně včera, velmi silná paternalistická pozice státu, chráníme dítě navzdory lékařům, navzdory rodičům. Jo, chrání ho stát. Jako to je tam taky, jo, v tom ustanovení. A samozřejmě naprosto chápu vaši výtku, určitě. Tak,
Já se obávám, že teď už bohužel končí ta přestávka, takže z diskuzí bohužel asi ta další témata prostě necháme je na třetí ročník, já tam jenom překopnu číslo a když ještě někdo kdykoliv mi dá příležitost, což je fatální, tak prostě to probereme později. Ale já mnohokrát děkuji za vaše názory, za to, že za vaši trpělivost, za to, že jste tady s námi byli a přeji vám také krásné prožití následujících svátků od Mikuláše až po Nový rok a hlavně stále zdraví a hodně dobrých momentů při péči o pacienty. Tak naschledanou.